Ahoj a vítejte u dalšího videa. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Transport Inc., kterou mi poskytli úplně zadarmo vývojáři polští Game Operators. A já jsem jim slíbil anglický úvod. Jsou Game Operators. I'm very, very happy for this game. I see it. Teda Gdary video. I love it. It's awesome game and let's go to play. Postupně budu recenzovat, během toho i anglicky pokusím se. Indie video. Going to give feedback on things in the video. Tak, jdem na to. Nová hra. Já bych možná zkusil ten příběh. Sera dělal free play, takže jako easy. Ještě to možný. Jo, to je takhle, tak to zase nechci, ale úplně ty mi se. Now, mission not free play, tak dobře, jdeme na free play. A jo, prosím tě. I see it. On strak tady čem. Jo, viděl jsem to strak tady ho. Uvažil jsem nad Amerikou. I see USA in some video in English. But no now. Not now. Europe. This Poland. Tak já se tohle jen. Czech Republic is Rakouska. Please. To Czech Republic give to start Slovakia, because Czech Republic loves Slovakia, and Slovakia loves Czech Republic, and with one nation for 40 years. Já to zapnu, až se to hodí na plochu a hrávání se vypne. Bum. So, let's go. Sera udělal jednu chybu, že dal vehicle limit na 25, nechal. Nevím. Možná vám nebylo, teď ho přesně nevím. Já jsem unlimited. Jo, lucky. Já to zkusím, ale my teď to zkusím. Šest. Že to bych měl takhle. Ano, takhle, jo. Takhle to bych měl. Takže. Nadnárodní korporace. Tak jo, takhle, to je skvělý. A jo, tak dám přes. OK, here we go. Jdeme na to. Loading. Jsem se ryšil včera, až mám celou sobou. Když jsem mu bral podle věcí boty. Boty. Seberu ti do roboty. Boty tvé. Teď mám lak. A už jsme tu. Ne, to je úplně jak u Sery. I am too happy.
I'm so happy! I'm so happy! Zuba za 1000! Chudou! Jo! I don't trust it. Ježi, já bych se mluvil anglicky, ne. Čau. To už nějaký šupák je v jedné věce. Co to je? Zatím to prosím. Dobře. Tak. Já malinko. Jo, takhle, New Roll. Aha, já to pak jde. Stilgar, radu se. Stilgar, co nemám, mám tu bra. Já mám tu bra, pardon, zpět. Jo, jasný, chápu, dík. Thank you. Asi Brno, prostě z Brna kam. Z Brna do Lince chce jít 86 šupá. Je to ukázané, ale já stavce je spoustali. I chci se teoreticky vypravit na ten autobus. Já musím udělat novou linku. Já to zkusím. Jedu, pojď, já chci ten výdělek. Mami, ale co mami? Já to ve chvíli nechám. To nechci, já chci. Nešop, nechci. Dej se pryč. Ustup se to ne. No. Dej se pryč. Ne, já musím to nějak udělat, ne. Já jsem si měl dát ten story mod, takže jo. Jo, já to už mám, ne, to je kde po těch šupách. Kde jsi? Tady to je. Byl to report. Byl to report. Jop. A já tam všechno dál vysvětlím. Já musím vypravit další ten auto. Teď kliknu tu deku. Ne, si to nepotřebuje, dobře. No, to se postaráme později, co? Teďka si našetříme na nový autobus. Tak ještě jedna cesta, ale to. A ještě. Ještě jedna. Chtějí tam jenom samý plebejci, ano, vím ty říši, plebejci, nice. Tak. Já jí to vyzkouším. Kolik ceny jsme si? Dám to opatrně na chvíli. No, kolik to se přinese peněz? Jakože to se nevyplatí. Jakože to ne. Sice jsem nějaký matematik, ale ekonom, ale vím, že se to nevyplatí. Jaký šupák si dovolil nám tady opravdu sence. Hodně se to podobá, že kamionem po Evropě. The game, kamionem... Truck Europe is this game is like Trucks and Europe. Já to nemůžu vůbec nějak, ale
Oni když vás vejde po v Praze, nevidí, oni budou zabírat. Oni budou se regulárně zabírat. Čekaj. Jak vám to bude kusat? Ti lidi. To chtěj? Stavkujte nebo co? Ne? Kam pomozme mu tam? Z Brna nikdy jinam nechtěj. Brno je asi nějaký šupak. Já mám Brno. Grac, chce. Ty. Dobře. Takže tady máme docela dobrý biznis. Kolik stojí? No, můžeme za druhý Gratu, to je účelová kampaň proti mně, proti mé osobě. Ljubljano. Já to nechci, jak na toho Gratu. Takže, kdybych teďka koupil, a kolik tam chce, 39. To je účel. To je zbytečný, ušetřím peníze, já se nebudu na tu cestu. No ne, více benzínu. Teda jako cena benzínu. Počkej, 28, a teď to má 38. Ať to vezme víc lidí, a teď to jde po mojí stačení. Mě nechápe. Tak, to by bylo. Jak já to tu vydělám? Ale to je jenom prozatímní. Chci vidět ty cesty. To řidiči. Jsou spokojený s platem, to je dobře. Manažeři. Je to tohle. Zatím nepotřebujeme. Companies, Eurotransit. Máme nejde. Já si koupit nějakýho šupáka. Eurotransit, ty mi tady parazituješ. To zná jenom Vloubic a... A jo náš, soupon těch dídy, když jsme hráli multiplayer, ty mi tu parazitu, že to byl úplně největší parazit. No jasný, typický Česko, všechno se tu otravuje, jo? Otravuje jak? Otravuje. Ej, kolik můžu? Jeho hodnota je to. Já to zkusím. Já mu to nabídnu. Ha, jsou prázdně, ne. Tak, tak pojď, chci udělat odpověď. Ano, ne, hned, prosím. Špat si dávě na čas. Zaj to nebo ne? Oni tam odmítli. Zvyšli ten benzín. Chce jít z Prahy někam? Ne, z Prahy nikdo nechci. Akorát tam chce kargo. No, ty vidí to jako docela dost karga. Kolik se jí nějaký auto na kargo? Oni zavřeli na jedničku. Celou. To by se v realitě nikdy nestalo. Oni mi to parazují v té Praze. Oni asi nezdají film parazit. Já taky ne. 200 karga, říkáte. A že vás zase bez hodně na údržbu. Já že vezmu tohle. Ne. Ta cesta. Už je repair vehicle, jaký... Jaký vehikl potřebuje repairnout? Tady ten. Ty vehikle. No, dokonč tu linku. Tak.
Chceš mapu? Jo, dobrý, tak ta zepa. Tak, nová linka. Nová linka. Já furt klikám. Jo. Ano. Inteligentní hra. Ano, správně. Proč jsou naštvaný? To bude si moc velká cena. Dobrý, vehikler, parnutej. Co tady triguje? Halo. Ne. Tak, tady. Ne, ne, co se triguje. Počkej, já potřebuji zničit tu cenu. Já jsem toto sedím, to vypadá vždycky jako teče. No, to je už lepší. Já zkusím lepší. Oni mi tu tak parazitujou, to snad není možný. Tak. No, to plný business. Ne, to. Ní. A už to provat na fůl. Na, proto. Já jsem si koupnu toho manažera. Jo. A všechno mu stát tak. A je to. Takže do Gráčů bych chtěl tam. Jo, my přepravíme z Brna do Gráčů. Ne, nepřepravíme tam. Do Vídně, no. Ach, je dobré, tak jako Itálie, ta stojí i na mě trochu moc. No, tady ten Balkán, to... Underachiever Express. To má milion. Lidi, to má... Takže to má milion. Počkej, oni už tady tři mají milion. Eurotransit je v mínusu. Berem. Kde je ta company? Company! No, to nebýt musela. Teďka chci vědět, co to vás. Kde pojem do vozidla? Jsem tady jezdí. Jo. Celá Francie je tam. Fajn. To je podstavný. To odmítlej. To odmítlej. Kolik by za to chtěli za jedno usmrkaný vozidlo? Se obávám, že si mnou dát měsíc. Takže já udělám to jak z té rasy. Menu. Options. Jaký je tu jazyk? Ne, tady to není. Back. Já zase to... Ne, co máš Amerika, poměrně ospěnec. Koupíme ty Slováky. Když k nám chtějí jít jako gestát, tak takhle, že koupíme si je. Ať si je zůčet. Kdo chce kam posunout? On tu má už je do vlaky. No tak to je paši, já jsem to koupil. Vámská Bystrica. Chce kam pro Vídni. Ano. Ty berátky jsou černá, mě jsou krát. Ty měš i ten Milan. I ten Milan. Z Brna chce jim někam, kar, co lidi.
Bratislavy do Ostravy. Albal. Dopustím. On je jako takovou velkou investici, ano. Taková velká investice, prosím. Ale jo, jde to. Připravte se, podržte se svých předliček, svých prstí a všechno. Itálie, to je jiný Rakousko, Uhersko, akorát ještě chybí Maďaři a Chorvati a Srbové. A ta Itálie jsou nemá co dělat. Takže. Všechno se nám jako to. Vážně uvažuji o licenci na vlaky. Bo to je jiný halus. That is awesome. Já už nebudu this guy. This game is awesome. Jsem štovaný. Víte. Ale jako lidi jsou v pohodě, ale řidič nějak stav. Nebudu to přivolávat. Co je víc? Já jsem mohl říkat víc. No objedu to nikam dělá. Kasi trochu našetří. Hele, ono už je za mě třet. Jo, to je tady to. No, vymkla se nám Itálie. A ty příkusy, které já vymyšlím už teďka. Co s ní budeme dělat? Takhle si prostě počká až v dalším dílu. Který mu to je hodka teďka. Tenhle. Hnedka rendrovat na YouTube, jak jsem slíbil. O vývojářů Game Operators. Napsal jsem jim e-mail. A že bych byl rád za další spolupráci, protože jsem se díval, mají spoustu skvělých her. A zdravím do Polska. Hello to the ball. Takhle si je volno dnesky, ale jdu rendrovat na YouTube a další díl. Takže, čau.